Dobrý večer, milí diváci. Zdravím vás z našeho studia a vítám u pravidelného pátečního losování Sportky. Posledních několik týdnů vás provázela naše milionová vánice. Rozdali jsme v ní 100 milionů korun a udělali tak hodně radosti. Naposledy ve středu 5 šťastlivcům. Minule se zadařilo i sázejícímu, který se vsadil na internetu plný tiket náhodných čísel a v prvním tahu vyhrál rovný milion. A pokud jste si na dnešek vsadili plný tiket, už za chvíli můžete být bohatší o tuto částku. Super jackpotu je 123 milionů korun. Losování je zahájeno. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát hodně štěstí. Je 1. března. A začínáme číslem 17. 42. 46. 26. 5. Další míček je s číslem 47 a dodatkovým číslem je 32. Před námi je druhý tah. Nejprve si prohlédneme všechny míčky, které zkontroloval notář, který je stále přítomen ve studiu a dohlíží na průběh losování. A tentokrát losujeme číslo 8, 13, 12, 28, 18, 24 a dodatkovým číslem druhého tahu je 48. A teď už jen vylosujeme šestičíslí šance. Je to kombinace 262 802. Je odlosováno a máme tu rovnou tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu nejvyšší částka přes 26 000 korun. Ve druhém tahu je to pořádná úroda, protože nám padl super jackpot a někdo vyhrává přes 111 milionů korun. Blahopřeji. A pokud s námi budete hrát příště, tentokrát máme v super jackpotu 13 milionů korun. Přeji vám krásný víkend a těším se na viděnou.